Všechno bude v pořádku. Neměj strach, Marie. Všechno bude zase dobré. Pojďte, doktore. Zpívají tvoji píseň. Pardon, promiňte. Pane Navrátile, vy o tom nic nevíte? Nevím. Co si přejete, mladý muži? To je pan Navrátil ze sboru. Pojďte. Pojďte dál. Já na vás nezapomněl. Tak vidíte. Proto jsem nepřišel, pane kapelníku. Zdálo se nám, že se necítíte dobře. Pan Smetana potřebuje absolutní klid. To nic. Už je mi líp. Jsem jen trochu unaven. Děkuji vám, pane Navrátile. Jste moc hodný mladík, ale já už bohužel asi pro vás nic nemohu dělat. Ředitelem divadla bude asi opět pan Majer. Zkuste se obrátit na něj.
Co se ti stalo, Josefe? Smetana odchází z divadla. Necítí se dobře. Cože? A kdo bude? Ředitelem bude zase Majír. Ale třeba je ještě nějaká naděje. Možná, kdyby si za ním zašel a promluvil si s ním. Pane, Majír mi nikdy nedá angažmá ve svém divadle. Nepatřím do jeho tábora, víš? Ale nesmí se vzdávat. Josef, nejde. Musíš doufat, pořád je nějaká naděje. Že neumřu jako zborista? Všechno dobře dopadne. Já mám takové tušení, víš? Nesměj se. Ve starém Řecku taky ženské věštily. A co nám prorokuje pan domácí? Mluvila jsem ho. Že počká. Budeš dělat dál? Nevím. Ještě není všechno ztraceno. Vždyť jsi už zpíval jako solista. V loni. V Chebu. V Teplicích. A máš výborné kritiky, ne? To na ní neudělá žádný dojem. Potřebuji se dostat do Salonu u Lígru. Každou sobotu tam pořádají hudební večery. Měl bys tam zaspívat. Jenomže kdybych někoho takového našel. To nech na mě. Můj přítel pracuje u doktora Friče a každou sobotu bývá u Lídru. Přimluvím se. Jo, a pak se mi pan ředitel Majír vrhne na hruď se slzami radosti v očích a nabídne mi úlohu jeníka. Tak to myslíš? Třeba nevrhne, ale zařadí tě mezi své lidi. No tak, mezi své lidi. A budou říkat, ten Navrátil, to je charakter. Kamarádí se s Nerudou a se Sladkovským. No a teď se ještě vetřel do Salonu u Lídru. V žádném případě. Josefe! Pospěš si! Co je? No pojď. Hlavně se rychle oblékni. Co se stalo? Ale... Počkej, no. Doufám, že znáš úlohu Radama. Samozřejmě, ale nechápu... No výborně, tak pojď, já tě všechno vysvětlím. Moment. Cestou. Pojď! Počkej. Kdo je to? Jeho bratr Václav. Kočí! Poslouchej, tvoje chování přesahuje všechny meze. Ty si tam letíš jako hulvát a myslíš, že... klid, klid, bratříčku. Jeďte. No tak co se děje? Co? Dneska máš šanci zaspívat si v Teplicích s evropskou hvězdou, s nedostižnou Enrique Mazzaccho. Pír Mazzaccho. Takový skandál! Onemocně den před představením. Co pak v tomhle proklatém městě? Není ani jeden pořádný tenor! Signoro Mazzaccho... Táhněte! Ano. Táhněte a bez něj se nevracejte! Oh,
Mademoiselle Enrique, chtěla jste se mnou mluvit. Sedněte si, prosím. Děkuji. Pane... Navrátil. Ano, ano. Vy... Vám se nechce pozvat mě na večeři? Velice lituji, mademoiselle, ale musím se vrátit nočním vlakem do Prahy. Tak vy jste z Prahy? Ano. A co teď zpíváte tam u vás, v té Praze? V Praze zpívám ve sboru. Cože? Vy žartujete? Ne, nežartuji, skutečně zpívám ve sboru. Prosím vás, to mají v německé opeře tolik dobrých hlasů. Ale já nespívám v německé opeře, ale v prozatímním divadle, v českém. Česká opera v Rakousku? A ti Češi, to je kdo? Češi? Češi jsou národ, který je přesvědčen, že tahle země nepatří Habsburkům. A já jsem taky Čech. Odpusťte. Já jsem vás nechtěla urazit. Ale to je vedlejší naprosto. Ve Finsku potřebují dobrého tenora. Pojedete tam? Otevřete! Tak otevřete, pro Boha! No to se přece vůbec nehodí! Mademoiselle Enrique. Ano, a pan Navrátil, kterého také jistě zcela dobře znáte. Promiňte, čím vám mohu posloužit? Musím okamžitě odeslat telegram do Helsingforsu. Teď? V noci? Jistě. To přece není možné. Pane, to mě ale vůbec nezajímá. Mademoiselle, ale to přece nelze teď v noci. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den, pane Navrátile. Prosím, posaďte se. Prosím. Čím vám mohu sloužit? Pane řediteli, před několika dny jsem si dovolil vám poslat kritiky mých vystoupení v různých divadlech. Jistě, jistě, prosím. Tady, tady, prosím, ano. Četl jsem je. Chválí vás, gratuluji. Děkuji. Teplice, Cheb. Zpíval jste dokonce s nedostižnou Enrique Mazač. A jak se vyjadřuje tisk? No, upřímně gratuluji. Děkuji, pane řediteli. Mám také nabídku na místo solisty v divadle v Helsingforsu. Oh. Ale já bych chtěl nejdříve vědět, zda mohu počítat s eventuální nabídkou. Doporučuji vám, abyste té nabídky využil. Já sám ze své strany vám nemohu nijak pomoci. Finanční situace našeho divadla je natolik špatná, že si nemohu dovolit luxus angažovat ještě jednoho solistu. No podívejte, pane Navrátile, já sám jsem nucen rozepisovat partituru, abych divadlu ušetřil několik zlatek. Ano. A Majír, ten umí šetřit. Já bych byl ochoten zpívat za stejnou gáži, jakou dostávám teď jako sborista. To není možné. Takový příklad by mohl poškodit prestiž našeho divadla. Chápu. Co chápete? Chápu to, pane Majíre. Že dokud jste ředitelem vy, jsou pro mě dveře divadla zavřené. No to jsem neřekl. A vůbec nechápu, proč trváte na angažmá v našem divadle. A ještě k tomu zgáží sboristy.
To vy nikdy nepochopíte, pane Majíre. Budu muset počkat, až bude v čele divadla někdo chápavější. No dovolte. Dobrý večer. Dobrý večer. Co je to, prosím vás? Sbírka na Národní divadlo. Ach, tak. A nevíte, jestli tady sedí pan Navrátil? Ano, prosím, tamhle vzadu. Děkuji. Prosím. Dobrý večer, pane Navrátile. Večer. Dovolte, abych se představil. Jsem Karlo Virivom, impresario finské opery v Helsingforsu. Velice mě těší. Posaďte se, prosím. Mohu vám nabídnout něco k pití? Promiňte, ale nabízet budu já sám. Budu mluvit rovnou k věci, ano? Pro začátek vám mohu dát 4000 finských marek. To je víc, než dostává solista německé opery v Praze, jak jistě víte. Promiňte, pane Beribome, ale já... Je to tak nečekané. Máte čas na rozmyšlenou. Za týden se totiž sem vracím z Vídně. A sezonu stejně zahajujeme až v říjnu. Ale vždy jste mě přece ještě neslyšel zpívat. To nevadí. Já jsem četl v novinách kritiky na vaše vystoupení. A kromě toho vás vřele doporučuje signorina Mazzaccio. Dokonce vám vymyslela umělecké jméno. Ratili. Ve své vlasti není nikdo prorokem. Co vám mám poradit, příteli? U nás se vždycky nejvíc cenili vavříny z ciziny. Tak si je přivezte. Víte, nikdy jsem nelitoval, že jsem byl tak dlouho ve Švédsku. Vraťte se z vavříny. A všichni pak s vámi budou mluvit úplně jinak, věřte mi. Ratili, ratili. No, zní to docela italsky. Blahopřeji vám, mladý muži. Děkuji. Přeji vám hodně štěstí, příteli. Ano, ale já chci zpívat v českých operách. Tady, v Praze. Chci zpívat v Národním divadle.
Národní divadlo. Ale zatím ještě není. A vás zatím nepotřebují. Tak je to, mladý muži. U nás raději mezi sebou vedeme žabomyší války. To je příliš velký luxus pro malý národ. Taková nesvornost. Jsem rád, dokonce velice rád, že vám mohu blahopřát k velkému úspěchu naší dnešní premiéry. A ještě bych chtěl říci, dámy a pánové, že doufáme, že všechna další představení této sezóny budou neméně úspěšná. Bravo! Bravo! Dovolte, abych vás seznámil. Signorina Enrique Masaccio a moje žena Marie. Tak co, Carlo? Umím vyhledávat talenty? O tom jsem nikdy nepochyboval, drahá Enrique. Chci připít na překrásný hlas pana Ratilio. Nikdy nezapomenu na Teplice, kde jsme se poprvé setkali. Něco řekni. Pěkně jsi zpíval. Ano, díky. A co ještě? Ještě? Strašně si tě přivlastňuje. Asi se jí líbíš. O čem to mluvíš, Marie? Co to s tím má co dělat? Prostě jí vyhovují jako partner, to je vše. Možná. Oh.
Karlo, vy jste chtěl se mnou mluvit. Ano. Velice rád bych vám něco řekl. Máte to tu útulné, Karlo. Brzy to tady bude útulné pro někoho jiného. Žertujete? Bohužel nežertuji. Jsme na dně. Až po uši v dluzích. Proklaté peníze. Možná, že už nedohrajeme ani do konce sezóny. Ale jak je to možné, prosím vás? Proto jsem se rozhodl promluvit nejprve s vámi. Já se totiž stydím před Josefem. Takže Josef zatím nic neví? Ne. Musíte ho na to připravit sama. Já už mu bohužel nemohu prodloužit angažma. Ale už jsem mluvil s několika intendanty. Váš manžel může uzavřít smlouvu buď na zájezd do Berlína, nebo na velké turné po Rusku a Kavkaze. Musíte mu sama pomoci s výběrem. Signorina Masaccio, pokud vím, pojede do Berlína. To je samozřejmě lákavější. Budeme si zase muset utáhnout opasky, Marie. Kolik peněz si dala stranou? Na to ses nikdy dřív neptal. Bude vám to stačit na rok? Nám? Na rok? Proč na rok? Za tu dobu se pokusím všecko zařídit. Takže ty nás nechceš vzít sebou? Ne. Vy pojedete do Prahy a já pojedu na turné do... A ty pojedeš do Berlína s tou Italkou? Ty si myslíš, že já nic nevím. To se na mě tak díváš. To se mě vysmíváš. Proč nás nevezmeš sebou? Proč? Protože tam nejedu. Uklidni se, Marie. Pochop, bude to dlouhé turné. Cikánský život. Přijal jsem nabídku ruské společnosti a jedu do Ruska. Ale teď Enrich jede do Berlína. A proto já jedu do Ruska. No tak, už nepláč. No. Thank you.
Tohle mi nesmíte dělat. Co váš hlas? Hlasivky, hlasivky. Josefe, mějte rozum. Tohle mi nesmíte dělat. Ale prosím vás, nechte toho, nechte toho. Buďte sticha, dýchejte nosem. Podívejte se. Jestli jsou to lupiči, tak mají smůlu. Protože nám ještě neproplatili honoráře. Kde pak lupiči? To nás vítají. Překročili jsme gruzínskou hranici. Neuvěřitelně krásná muzika. Nikdy jsem nic podobného neslyšel. A vždyť jste v Gruzii, drahý Josefe. A tady na každých pět lidí připadají čtyři vynikající zpěváci. Ano, to je pravda. Ale já sám mám radši Verdiho. Teď chci připít na evropskou kulturu. Na představitele této kultury. Na vás. Velevážený pane Ratelli. Na zdraví. Na zdraví. Děkuji. Ale Gruzie má přece také svoji velmi starou a vzácnou kulturu. Ano, ale to už je minulost. Nemůžeme přece křísit její stíny. Budoucnost Gruzie ta je v Evropě. Já vás chápu, vám jako Rakušanovi je evropská. Ale já nejsem Rakušan, já jsem Čech. Promiňte, co jste říkal? Jsem občan Rakouského císařství, ale jsem Čech. Rozumíte tomu? Máme svůj jazyk, svou hudbu. A chtěli bychom mít své divadlo. Tomu rozumím, ale to je naivní. Tak už pojedeme. Kam jde to, pane Ratelli? Počkejte, prosím, ale já vás nechtěl ujít. Kamar džubot. Salam džubot. Kamar džubot. Kamar džubot. Thank you.
dovolte, abych zapochyboval o tom, co jste řekl, pane Tumanove. Ty stíny minulosti mají v sobě ještě příliš mnoho života. Vstupte. Ano, pověst, která vás předcházela, nelhala. Byl jste skvělý, děkuji. Vynikající, báječný. Promiňte. Prosím. No. Děkuji, pane. Pokud soudím podle fotografií, vystupoval jste ve všech evropských městech. Až na vaši rodnou Prahu. Uznejte, že to je dost zvláštní. Zatím jsem bohužel dostával daleko víc příležitostí ve světě, než ve své vlasti. Chápete to? Komické. Spíš smutné. Pane Ratelli, dovolíte, abych vás pozval na velmi rozkošné místečko. Rád bych vás totiž seznámil s někým, jak jsme o tom hovořili, kdo umí křísit stíny minulosti. Myslím, že by vás to mohlo zajímat. S potěšením. Člověk ani nepozná, jestli je v Asii nebo v Evropě. A vy jste byl v Evropě? Abych tak řekl, fyzicky zatím ne, ale chápete mě. Chápu. Vy můžete těžko pochopit, co se tu vlastně děje. Ano. Gruzie opravdu má skvělou minulost, má dlouhou historii. Velmi dávno. Ale minulost ta je nenávratně pryč. Já jsem novinář a tohle všechno dobře vím. Překvapuje mě, že vzdělaní lidé, spisovatelé, básníci, takzvané svědomí národa, chtějí obrodit gruzínskou kulturu. Mně to připadá prostě směšné. Ale proč? Mně se zdá, že kultura to je také úcta k vlastní minulosti. Možná, že ano. Ale my se dnes musíme učit jiné věci. Musíme obchodovat a ne se vracet k barbarství a aziatství. Thank you.
Buďte tak laskav, omluvte mě. Klaním se, panstvo. Pano Džane, kdo je ten cizokrajný ptáček, co je tu s tebou? Račte vtěkovat, Mirzo Ago. Žádný cizokrajný ptáček, ale první tenor maestro Ratili. O! A odkud bych ho asi mohl znát? Do opery nechodím? A on do mého karavanserajlu nepřišel taky. A nezapomeň napsat ten článek, za který si ode mě dávno dostal zaplaceno. Spolehněte se, Mirzo Ago. Nemáte vůbec představu, jak obtížná je situace v našem městě. To je pan Mirzo Aga, naše finanční a tudíž všemocné božstvo. Jenže gruzínská šlechta to nechce vzít na vědomí. Nechápou, že sílu a moc má dneska jenom ten, kdo má peníze. Peníze. Vidíte toho muže? To je proslulý hrdina gruzínských válek. Bývalý majitel ohromného panství se spoustou služebnictva. Ovšem dneska? Dneska je to úplný žebrák, protože ho má v hrsti tady pan Mirzo Aga. Klaním se. Není možné nikam vyjít. Co je to? Další příklad našich stínů minulosti. A ten fousatý, to je právě ten muž, o kterém jsem mluvil. Dovedete si představit, že on, tenhle fenomenální bas, opustil divadlo, svou kariéru a začal se toulat po vesnicích, sběratel takzvané gruzínské hudby. Rád bych se s ním seznámil, pane Tumanové. No prosím, beze všeho, račte. Dovolte, pane Koridze. To je pan Josef Ratili. Dobrý den. Pánové. Těší mě. Prosím. Dobrý den. Dobrý den. Prosím. Děkuji. Sedněte si u nás. Jak se vám líbí gruzínské písně? V životě jsem nic podobného neslyšel. Samozřejmě si s tím pan Tumanov souhlasí. Pan Rateli naráží na jednu naši debatu po cestě do Mcchety. Včera jsem vás slyšel v Trubadurovi. Moc jste se mi líbil. Děkuji.
Tolik krásných písní se ztratilo, zmizelo, už nejsou. A svět je o ně chudší. Když je zapisuju do not, abych je zachránil, pořád pospíchám, jdu dál a dál, protože se mi zdá, že právě v tuto chvíli někde umírá a navždy zaniká nejkrásnější píseň mého lidu. A já ji chci zachránit. To mě žene stále vpřed. Ale to není v silách jednoho člověka. Ano, já vím. Ale co se dá dělat, písně nečekají. Kolik jen jich nenávratně zahynulo v krutých válkách. Ale nejhorší je to, že dnes hynou kvůli lhostejnosti a nezájmu. To je smutné. Zdrav, pane Kolice. Dobrý den. Zdrav. Vítáme vás. Buďte zdraví. Dobrý den. Podívejte, to jsou pastevci Mingrelové. Nabízejí nám nocleh. To je výborné. Souhlasíte? Tak jeden. Ano, čela. Víte, Filimone, tady se mi to nějak nezdá. Podívejte se, já si myslím,
že by to mělo vypadat trochu jinak. Ukažte mi to. Ale je to správně. Je to tak, Josefe. Moc vám děkuju. Děkuju. Život je stejně zvláštní. Jak to, že já, Čech jako poleno, jsem se zamiloval do gruzínských písní? Já jsem moc rád, Josefe. Jestli pak byste uhodl, o čem tak někdy přemýšlím. Snad ani nemá smysl sbírat písně, když není nikdo, kdo by je zpíval. Vy máte zkušenosti se sborovým zpěvem, co kdybyste mi pomáhal? Já vám rozumím, pane Korice. A věřte mi, že je to jedna z nejupřímnějších nabídek, kterou jsem kdy dostal. Ale já pořád ještě nestrácím naději, že jednou mě pozvou... Ano, já vím. Praha, vaše národní divadlo. Ano. Čekám na to dlouho. Jestli pak víte, Josefe, o čem někdy sním... Že by ty moje zápisy mohly jednou posloužit nějakému skladateli, až bude psát první gruzínskou operu. Jsem velmi rád. Gratuluji. Na zdraví. Na zdraví. Není špatné? Moment. Bravo. Výborně. Ano. Je to zvláštní situace. Měl bych se radovat s vámi, Josefe, a přitom lituji, že odjíždíte. A to ještě chvíli potrvá. Zatím pana Ratelliho u nás očekává role Fausta. Fausta? Ano, ano. Jedna italská primadonna prohlásila, že chce zpívat jenom s vámi. A já aspoň doufám, že ji neodmítnete. A kdo je to? Enrique Masaccio. Ve středu bude v Tiflisu.
Děkuji. Vážně? Ale ne. Vaše tiflické obecenstvo je úžasně muzikální, zpívalo se mi báječně. A vy, Josefe, vy jste skutečně skvělý partner. No, uvidíme, co o nás zítra napíše pan Tumanov. Ano, spolehněte se. Co je, Žáne? Zdá se, že máte nějakou novinku. Myslíte tohle? Ne, to nic není. Hlouposti. No, ukažte, ukažte. My se podíváme. Nedělejte to. Tak. Tady. Požár v Praze. Nedávno otevřené Národní divadlo vyhořelo do základů. Vyhořel jeho dům. A proto se trápí, jen mu pověz, že dům se dá postavit vždycky znovu. Mnohem horší je, když není dům pro koho stavět. Prosím tě, řekni mládencům, ať zaspívají nějakou píseň. Co říkáš? Výborně. Vídeň, Paříž, Londýn. Skvělé turné. Blahopřeji. Takže ti to vyhovuje? Mně? Mm-hmm. Vždyť přece víš, že jsem přijal pozvání k hostinskému vystoupení v Praze. Divadlo schořelo. Schořela budova, ale zůstal soubor a obecenstvo. Ty si snad myslíš, že to bylo tak lehké přemluvit mého agenta v Bruselu k tomuhle turné? Ale já jsem tě přece o to nežádal. No tak dobrá. Ale kde tedy budeš zpívat? V Praze. Divadlo schořelo. Divadlo neexistuje. Ve kterém Zapadákově chceš promarnit svá nejkrásnější pěvecká léta. To jsi to vzal do hlavy, věčně jen papouškuješ. Praha, Praha! Tak si tam jeď do té své Prahy! Ty mě nikdy nepochopíš, Enrique. Já tě ani nechci chápat! Šťastnou cestu!
Josefe! Tatínku! Bylo to krásné divadlo. Podívej, Josefe. Já na ty dvě představení moc spoléhám. Já také. Je to moje poslední příležitost. Giuseppe Verdi, Trubadur. Pouze dvě představení. Opravdu? Dobrý večer. Ano. Pane Navrátile? Ano. Pro vás. Děkuji. Poručím se. Přátelé, musím jít k panu řediteli. Zve mě k sobě. Pardon, promiňte. Všechno bude v pořádku. Pane Navrátile, před několika lety jste se ucházel o místo solisty u Majíra, který vás nedokázal po zásluze ocenit. Zpíval jste v Helsingforsu, v Rusku. O vašich nynějších pohostinských vystoupeních v Praze už psal Otakar Hostinský, musím říct, s velkými sympatiemi. Teď máte ovšem daleko více důvodů ucházet se o angažmá, o místo solisty v opeře Národního divadla. To byl vždycky můj sen. Já vím, ale uběhlo již příliš mnoho času. Ano, čas. Čas to je největší nepřítel umělců. Je už pozdě, abyste dělal pěveckou kariéru v Praze. Jsem nucený tentokrát vám angažmá odmítnout. Nemám prostě dost prostředků. Ale moment, mám pro vás tady, no, velice lákavou nabídku. Zve vás Drážďanská opera za velice výhodných podmínek.
Josefe! Ty nepojdeš do Drážďan? Já pojedu do Tiflisu, Marie. Už mě tam čekají, pochop to. A co bude se mnou a s dětmi? Zatím tady dáš všechno do pořádku a potom přijdeš za mnou. Pojď. Vaše rodina. Čekám na zprávu, brzo mají přijet. A jaké jsou vaše plány? Chystám se do Gúrie. To je nevyčerpatelná studnice hudby, bezedná pokladnice, věřte mi. Ano, to musí být velice zajímavé. Já s vámi bohužel jet nemohu. Myslím, že je na čase uvažovat o založení prvního gruzínského lidového souboru. Jsem velmi rád, že to říkáte právě vy. Ale určitě to nebude lehké. Musíme získat povolení a také finanční prostředky. Myslím, že velmi značné. A do toho se pustím já. Drožka! Úsilí Filimona Korice, Ipolitova Ivanova, Melitona Balančivaceho, Lado Angiašviliho. A s mým skromným přispěním mohou už teď písně zapsané v nejrůznějších koucích Gruzie sloužit jako základ pro koncertní vystoupení gruzínského lidového souboru. A nač to bude? Probudí to veliký zájem naší veřejnosti o lidovou hudbu. A není vyloučeno, že se objeví další sbormistři a s nimi i nová pěvecká tělesa. Já rozhodně vaše nadšení nezdílím. Pane Ratili, pochopitelně já nejsem hudebník, jsem pouze úředník, ale ujišťuji vás, že velmi snadno rozeznám kakofonii od sladkých melodií evropské hudby. Pochopte prosím, že v této kakofonii je tolik složitých a hlubokých témat, že mohou sloužit jako základ pro mnohá a mnohá symfonická a operní díla. To všechno skutečně dokážeme. Ale potřebujeme povolení ke koncertům. Bohužel, pane Ratili, to není v mé kompetenci. Ujišťuji vás, že o gruzínské hudbě se bude mluvit zítra jako o nějakém zázraku. Ale potřebujeme povolení ke koncertům. To nevím. Nevím. Vaše jasnosti, přišel pan Ratili. Prosí, abyste ho přijal. Ratili. Jaký Ratili? No tak, ať vejde. Dobrý den, pane Ratili. Jasnosti? Prosím. Co vás ke mně přivádí? Klepal jsem na všechny dveře jasnosti. Bohužel marně. Nikdo neprojevil nejmenší zájem. Poslechněte si to prosím sám.
Ano, vy všichni máte pravdu. Ještě nenastala doba, kdy si lidé budou vážit vlastních tradic. Naschledanou, kníže Eristove. A promiňte, že jsem vás připravil o drahocený čas. Vítězství! Buďte zdrav. Šampaňské, šampaňské! Kde je šampaňské? Tak kde máte to šampaňské? Tak řekněte mi konečně, co se stalo. Prosím, prosím, tady čtěte. Přečtěte si, co je tu napsáno. Gruzínská veřejnost už konečně usoudila? Vidíte, že musí pomáhat gruzínskému lidovému svobodu. Josefe, už začala sbírka peněz. A víte, kdo poskytl první příspěvek? Kdo? Kníže Eristov. Cože? No ano, kníže Eristov. Kde je šampaňské? Kde je šampaňské? Tak proč to není šampaňské? Zapamatujte si dnešní den, přátelé. První gruzínský lidový soubor se stal skutečností. A zítra je náš první koncert. A teď začneme, pánové.